Ale jako já víš licence, tu... jako máš na to nějaký princip nebo něco, jako je to pocitový, nebo to nějak vypočítáváš. Já si pamatuju, že Honza Typman měl kdysi takový veřejný ceník, nevím, jestli ještě jako dostupný, možná, že ho někde seženete. A tam měl jako krásně vlastně podle nějakého systému vlastně kolik si, nějaký starší ceník, ceny určitě bude mít dneska jiný, ale měl tam jako přesně jako chceš takovouhle licenci, tohleto omezení nebo možnost užít takhle a teď ti to tam jako naskakovalo. A jak to máš jako ty, jak se na, jako na to díváš? Nebo jak to řešíš, tu licenci? Když mě někdo poptá na logo, tak samozřejmě připravuju standardní cenovou nabídku, nebo řekněme obsah té zakázky, rozsah, v jakém asi časovém horizontu a za jakou cenu. A pokud je tam předmětem logo, tak přidávám i licenční podmínky. A ty opravdu dělám individuálně ke každému klientovi zvlášť. Jo. A finančně, jakoby jak řešíš tu, jako chápu, že logicky, prostě když by si dělal pro kavárnu tady nějakou lokální, tak nepotřebuješ pro ně jako dělat nadnárodní jako licenci, prostě užití v různých jako zemích a tak dále, ale jako finančně, víš, jak přistupuješ k tomu, že kolik si řekneš za ní, jestli je to jako procentuálně, nebo na to máš nějaký systém, nebo je to pocitový, nebo víš, jakože... Je to jednoduché, je nějaký okruh práv, která prostě dávám k dispozici a ty mají nějakou cenu. Mm-hmm. A ten okruh práv, já jsem třeba prodal jedno logo za 2500. Z jednoho prostého důvodu. Ta paní říkala, já to ale všechno nepotřebuji, já potřebuji jenom to logo a budu to mít jenom na webových stránkách. Hmm. A když jsme to všechno vyškrtali, tak fakt z toho vzniklo, hele, ale to je prostě za nic, tyjo. To je 2500, tyjo, jo. A takže máš práva, máš v nich cenovky a jako řídíš se tím. Ty samozřejmě nejsou stabilní, protože ty se můžou měnit podle toho, o jakou se jedná firmu, jo. Ale ani tak nejedná se zase. No je to těžké, protože já nehodnotím firmu podle toho, jaké má výkazy, nebo jak je velká, nebo jestli zaměstnává 30 000 lidí, ale jak je mediálně nebo marketinguje, jak já s tou prací jí vlastně pomůžu. Mm. A v podstatě bych řekl, že grafik je nejcennější, třeba u startupů, ale startupy zase nemají prachy, ty jo. No to ono. Jo, ale tam jako ta potřeba úplně je enormní. A je to nějaká strojnická firma, tak ta má maximálně logo na bednách, jo, a na papírech, jo, protože tu nikdy neuvidíte v televizi nic, jako na sítích, je úplně zbytečné, mají to na monterkách, jo. Takže v tomhle dělám asi rozdíl, to znamená, jak je mediálně, jak to logo jim pomůže nebo nepomůže v těch... Minimálně to taky trošku zneužívám toho, když někdo přijde s takovou tou vyřídilkou, všechno bude to skvělé, bude to úžasné, vaše logo bude skvělé a já vždycky mi naskakují jako, z tohohle mi vždycky naskakují potom ty ceny, když někdo tak, a mu to nedochází, jo. On se snaží spíš prodat tím, že díky němu moje práce bude všude vidět, ale já mu potom vysvětluji, takhle to nefunguje, jo. On si myslí, že jakože já se takzvaně na něm udělám. Ale to už je taky docela starší přístup, dneska už není tak časté. Dneska spíš ten tlak na cenu, na nižší cenu je s tím, že když to nebude s váma, tak tady má vedle další 5 lidí a mi to je vlastně úplně jedno, takže je to taková hra, jako teď to vlastně nepotřebujeme. Jo. Ale to jsou retorické věci při vyjednávání. Zpátky k tvé otázce, jenom jsem zapomněl říct, že když se všechno vyškrtá, ty podmínky a práva, tak fakt to může být nízká cena. Naopak nejdražší je vždycky, když člověk dává i to právo poskytovat licence třetím stranám. A máš pravdu, ale... No, sublicence a ne, vlastně právo měnit dílo nebo poskytování třetím stranám. Mimochodem, tady je částečná odpověď i na tu českou pojišťovnu. Oni to chtěli. Jasně. A potom jsem 8 let neprodal. Takže to je totiž nejvyšší částka úplně, za kterou... Tím se člověk totiž zdává nejenom, že... někdo konkrétní používá to, ale že já ani vůbec neovlivním, komu bude to logo kdy patřit. No to je často třeba jenom vlastně poskytnutí nějaké dceřiné společnosti, nebo naopak něco matce třeba, nebo něco takového, ale jasně, ty nemůžeš zabránit tomu, že prostě to přeprodají prostě za úplně jiný prachy, úplně někomu jinému, když u těch log je to takový, jakože když uděláš logo někomu na míru, tak komu by to jako přeprodával, že jo, je to taky jako, ale... Jo. Některých věcí to tak může být. No při převzetí. Teoreticky.
Ale tak nám neřekneš jako formulku nebo nic. Jako mě jde o to, že kdyby to tady někdo jakoby sledoval a říkal sakra ty licence, ono se to nějak má řešit. A teď jo, jak jako, teď jako nikde, mě to nikdo nenaučil, žádný ceníky, tabulky na to nejsou a tak dále. Ilustrátoři něco mají, ale stejně jsou to ptákoviny většinou. Tak vlastně jakoby víš, jak k tomu jako přistoupit, jak vůbec začít s tím. Ty to nacenit. Jestli by si měl radu, nebo prostě nemáš. No, nemám, tak tam zaprvé je to vždycky obchodní strategie nebo nějaký jako obchodní představa o tom konkrétním freelancerovi, jak bude působit na tom trhu. Jo. A ve chvíli, když člověk to chce trošku sofistikovat, tak na začátku může člověk klidně to brát podle toho, že si v hlavě řekne, hele, dám tomu jeden víkend, takže to je málo práce, a plácne něco, aby mu to zaplatilo měsíční výdaje. Jo. Jako to je takový ten nákladová položka. Jo. To jsem dělal já na vysoké, jo, na střední. Jo. To je úplně přirozené, takový ten úplně základ. Ale když jde člověk výš, tak první, co je přesně vědět, jak vůbec se naceňují ty věci na trhu. Odkud to zjistí? Jo. Accounting. Jo. To znamená, když je člověk freelancer po škole, nikdy v životě nebyl v agentuře, nikdy si v životě nešál na velkou zakázku, nikdy v životě nebyl tamhle velkém světě, tak je logické, že prostě s logem, s jeho cenou skončí někde u 40 tisíc. Přes nikdy ve svém okolí nepotkal nikoho, kdo by prodal logo za 400 tisíc nebo 4 miliony. Jo. Jo? Druhá věc je, že samozřejmě může střílet, jo, a tak dále. Takže první je mít nějakou jako obhajobu té ceny a druhý je potom, aby to mělo nějaký formální jazyk, ve kterém třeba ty korporáty jako fungují, tak tomu je dobrý mít tu právní, jako tu, ono to je opravdu o jazyku, jo, jako když je grafik a pracuje většinou s kulturní scénou nebo s malými, nevím, kavánami a tak dále, tak to je takové jako face to face, všechno je to o důvěře, práce je, práce není a tak dále. Určitě spoustu mých kolegů, lidi to mají rádi, dobře se jim v tom pracuje, já na to nejsem zvyklý, já mám prostě ten svět toho, nemám problém přijít, zasedačka plná manažerů, co tady děláte a já tam prostě to odprezentuju a tak dále. Je to korporátní jazyk, jiný svět. Mnoha grafikům tohle nemusí vůbec sedět. Jo. Ale když tam já napíšu na papír 500 000 a oni si mi tady, co za 500 000 je, tak já musím strukturovat rozpočet, vysvětlit to, obhájit to. A to je nepřenositelné. Jo, protože to se nedá naučit. Jo. Člověk musí reagovat okamžitě nějak si to vyšlapat. Jo. Takže ta cesta, řekněme, k vysokým výdělkům, pokud je člověk freelancer, tak je nadlouho, je postupná a může to být třeba jenom jeden jackpot jako za život. Nemusí to být jako automatické. Jo. Ale vedle toho, když člověk je v agentuře, nedej bože nějaké nadnárodní nebo v Londýně a tak dále, tak tam může dělat na všech zakázkách, všechny jsou za 100 tisíce. Jo. A za miliony. A to je úplně jiné prostředí, kde se pohybují úplně jiné částky. A taky se připravují úplně jinak prezentace. Mm. Jo, když pracoval v reklamní agentuře, tak tam byl nějaký standard, jak připravit prezentaci. A tu si člověk odnese, jako potom do praxe. A ti lidé na straně klienta, třeba v korporátu, vědí, že takhle se prezentuje. Jo. A tam nemusí moc fungovat třeba a to je všechno jedno a tady trošku pankersky. Jako ti lidé nemusí být na to vůbec zvědaví, zvyklí, nesedí jim to. Je, jako v tom se fakt láme chleba. Navíc, co já tady říkám, tak někdo může říct, že mu to zafungovalo úplně jinak. Já si třeba vzpomínám s tou českou pojišťovnou, že jsem nejvíce chyb při prezentaci jsem udělal přesně tam. Neskontroloval jsem si tisky, takže jsem měl s chybou. Klient mě tam udolal na nějaké typografii, na nějakém háčku s čárkou. Já jsem vůbec nevěděl, já jsem to přehlídal, tak jsem tam stál jako tvrdé i a řekl jsem, já se omlouvám, udělám to do příště, já jsem to udělal. Takže když bych předtím četl všechny ty motivační jako knížky o tom, jak se to má dělat, kde ho dělat chybu a tak dále, tam jsem všechno podělal na té čtvrt hodině, která mohla rozhodnout o všem. Jsem podělal úplně všechno.